Můj přítel chce vyzkoušet sex ve třech. Chce do postele ještě jinou ženu. Bojím se toho a on na mě tlačí. Nechci ho ztratit. Mám to risknout? Mám strach, že to neustojím. No, tenhle ten strach je oprávněný a zejména, myslím si, na straně nás žen je oprávněný z toho pohledu, že my jsme hodně emoční. A že když tu druhou ženu neznáme, tak jako nevíme, co bychom jako si pod tím představili, jo. Muži většinou chtějí nejdřív sex a pak se poznávat, jo. A my se chceme nejdřív poznávat a pak ten sex. Takže ono by bylo dobré v tomhle určitě té partnerce víc vstříc. Mě tam zaujala ta věta tlačí na mě. Tam je, jako jestliže na ní tlačí, tak přenáší nějaký svůj vnitřní tlak, něco, co na něj samotného zevnitř tlačí, na tu partnerku a je ochotný riskovat, že o ní přijde. Jo. Tohle mně přijde hodně zajímavý moment a já bych se pídila potom, co je ten jeho vnitřní tlak, co vlastně potřebuje řešit, že všichni ostatní chlapi kolem něj mají nevěru a že on jedinej si neužívá, že má pocit, že mu ujede vlak, že se chystají na děti a že už nic dalšího nebude. Nebo že prostě to má jako fantazii a myslí si, že se mu to nikdy nesplní. Jo, jaký je ten jeho vnitřní tlak? Co je ten motiv? A nebo to viděl v pornu a myslí si, že to je tak úžasný i ve skutečnosti? A jestli je to prostě touha si opravdu splnit fantazii, tak pak bych skutečně byla za to se nejdřív třeba s tou ženou setkat, ne jí rovnou šoupnout do postele a holky, hrajte se, já se budu koukat. Takhle to nefunguje. Jednat o tom, jak vlastně pomoci jemu naplnit tu fantazii a jak zároveň se v tom cítit jako žena dobře a říct teda, že tam je to riziko, že může přijít o celý ten vztah, ať to ví. Tak jste to, pánové, slyšeli. Doufám, že jsme vám poradili. Děkuji sex koučce Gáji, že přišla. Díky moc. Doufám, že se brzy uvidíme znova. No a pokud i vy máte nějaký ten problém, nebojte se nám ho napsat na známý e-mail intims.heidi@barandov.tv. Rádi vám ho zodpovíme.